Čau lidi, vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska tady máme pokračování minulého videa z Brawl Stars, který máte tady nahoře na kartě, takže se na ně rozhodně podívejte. Protože v dnešním videu budeme pokračovat v hraní Big Gameu, mám tady totiž ještě zbývajících 109 event ticketů, takže všechny vyplácáme a následně si z čestek získaných přes ty event tickety uděláme nějaký velký opening. Protože v minulém videu toho bylo trošku hodně a já jsem to jaksi nestihl. Vy víte, co vám teď pustím. Trika, náramky anebo nově i mikiny najdete na realgeek.cz, odkaz máte nahoře na kartě anebo dole v popisku, takže se určitě běžte mrknout, protože na tenhle drop jsem fakt hodně pyšnej. Pokud chcete, abych ještě někdy vydal nějaký další video, tak po tohle video kopněte 150 000 lajků, přihlašte mi odběr a my se jdeme vrhnout do dnešního videa s Jessie. Big game selectnutá, 20 event ticketů selectnutých, zapínám hru, jdeme na to. Stejně jako v minulém videu se mi vůbec nepoštěstilo, nejsem velký brawler, jsem zase malej špunt a tentokrát tady jako velkýho brawlera máme Franka. Takže uvidíme, jak nám to půjde, bude tady vpravo nahoře, určitě. Ne, okej, tak je vlevo dole. Tady to video pauznu, je čas na reklamní vsuvku. Určitě se vám už někdy stalo, že jste si chtěli koupit nějakou hru. A nebo jste si chtěli koupit nějakou surovinu do té hry. V podobě mikrotransakce. No jo, ale může nastat situace, kde nebudete mít možnost zaplatit svoji platební kartou. A nebo tu platební kartu vůbec nemáte. A přesně z toho důvodu existuje jeden méně známý způsob placení. A to je placení přes operátora, buď přes T-Mobile, anebo přes O2. Je to rozhodně jednodušší než zadávat kreditku, můžete si tam nastavovat limity a je to samozřejmě úplně zdarma. Bez příplatku. Samozřejmě, že ty věci, které si koupíte, za ty musíte zaplatit. Všechno to funguje s předplacený karty i faktury. A já se momentálně nacházím v Brawl Stars a přemýšlím, že bych si koupil Leonard Karla, ale nemá na něj gemy. A proto využiju tyhle příležitosti a ukážu vám, jak se dá přes operátora něco koupit. Je to úplně jednoduchý, vyberete položku, kterou chcete koupit a místo zaplacení svojí kartou tady dole vyberete vašeho operátora. Mně už tady rovnou vyskočil T-Mobile, koupím to jedním klepnutím. Platba byla úspěšná, mně se právě načetlo 80 gemů a Leonard Karl je můj. Chtěl bych strašně moc poděkovat dnešním sponzorům, doufám, že vy pro tohle budete mít pochopení, protože momentálně plánuju koupit dost drahou techniku, novou šidli, nový monitory a určitě mě chápete, každá kačka navíc se hodí. A jelikož chápu, že nikdo z nás nemá rád reklamy, tak tu mám něco, čím to trošku zpříjemně. Jsou to ceny, které jsem od sponzoru dnešního videa dostal pro vás do soutěže a to je powerbanka, wireless nabíjecí podložka a jako poslední věc herní sluchátka. Způsob, jakým vstoupíte do téhle soutěže je naprosto jednoduchý, stačí jenom koupit něco přes vašeho operátora, do komentáře napsat aktivováno, k tomu připsat nějaký kontakt na vás, abych vás mohl kontaktovat v případě výhry. Vyhlášení proběhne 1. prosince na mém Instagramu, tak mi tam ještě rád follow, bude to na storyčkách, bude to legit a na vyhlášení se budete moct kdykoliv podívat. Zpátky k videu. Má nabitou superabilitku. Už. Teďka. Krásně nás trefil v oba dva a vlastně rovnou i zabil. Spokojenost, dobrý. Další už jsem nehitnul. on ubírá 2250 jedním hitem. Kolik já mám vůbec životů? On mě prostě zabije na dvě rány. To je trošku OP, no. Nebojte lidi, já vás ochráním. Hodím tam turetku krásně, ta tureta bude střílet do něj. Minuta 20 a 38%, tak pojďme. Máme ještě dost co dělat, aby jsme toho Franka sundali do 2 minut. Hezky, ten Frank náš tak to udělal úplně nádherně. Ono zase seknul, teďka ta moje tureta ještě ho tam zasekávala. 13%, 11%, teďka ještě tam použil Star Power, ta Ems, co je tady u nás v týmu. Ten Frank tam prostě na tom místě umřel, ale úplně že... No dobře, ještě, ještě má 14 vteřin, ještě má 3% životu. OK, nemůžeš něco dělat, El Primo. Samozřejmě, musel jsem to přijít pořešit, protože tam jsou všichni úplně neschopní. Franka jsme sundali za minutu a 51 vteřin, což je naštěstí ještě dost dobrý čas. Pro nás to tady ve finále znamená, že jsme dostali každý 440 token doublerů, já s token doublerama 880, to je dalších necelých 9 čestek, což znamená, že už jich tady mám 31. Plní se to docela rychle, 89 ticketů před náma, zapínáme další hru. Yes, konečně se mi poštěstilo. Konečně jsem velký brawler já, takže se schovám. Teďka je to teda celý naopak a mým úkolem je teďka vydržet naživu 2 minuty. Teď jsem tam krásně naběh, ježiš, to jsem udělal tak krásně. Tady projdu přes Franka, což mě trošičku škrábne, ale to nevadí, vůbec nevadí. Ta tureta moje si s Frankem poradila, teďka mě tady otravovala Ems, tak jsem jí vyklidil z cesty, bylo to poměrně rychlý. Ta Nita si nějak troufá, ne? Ona furt přežívá, mě už to docela nebaví, takže tam prostě zabiju všechny, že jo? Protože v moment, kdy Jessie vystřelí a ještě má turetu, která hituje jak prase, tak pak jsou ty killy úplně jednoduchý. To je právě ten problém. To je přesně to, proč si všichni berou Jessie, protože je to s ní prostě strašně jednoduchý. Em se chce kamarádit? Cože? Jasně, jasně, že nechce. Co jsem si myslel, jenom mi prostě pozdravila. OK.
Teď jsem zpomalený, tyjo. Ta MS mě docela, wow, to není hezký. Každopádně, moje tureta pracuje jak blázen. Jsem minutu 12 ve hře a jsem si 100% jistý, že mám ještě přes 50% životů, protože ta lane je tady vidět úplně jasně. Ty MS už nevěřím, takže jsem jí vyklidil z cesty stejně tak rychle jako všechno ostatní. Nahodím sem turetku, která se postará o všechno možný. Stejně tak jako o toho Crowa, který jenom kolem prochází a už je mrtvej. Tohle je hrozně moc jednoduchý. Tady se přes ty 2 minuty přehoupnu, i kdybych nechtěl prostě. Já se teda proběhnu. Minutu 49 ve hře. Ne, ten Frank umřel taky pod tou mojí turetou. Ježiš, mě těch lidí tak strašně líto. Teďka přesně nastává ten moment, který nastal i u mě v minulém videu. A to je ta frustrace. To je to, kdyby už jste úplně v prdeli a prostě jenom chcete, aby ta hra skončila, protože vidíte, že za to budete mít malou odměnu. A už to prostě vzdáváte. Už prostě víte, že nabíháte na ty 3 minuty a už na to nemáte energii ani chuť na tu hru. Takže úplně přesně soucítím, úplně přesně vím, jaký to je. Frank má nabitou super abilitku, takže jdu od Franka dál. Tady si mě podaj ty broleři, tady docela dostanu na... Tady jsem dostal hodně na zadek, ale už jsem se přehloupil přes 2,5 minuty, což je třeba čas, který jako se nevidí zas tak často, to není úplný standard, jo? OK, tak teďka dostanu dost od Tinity, tak se zase proběhnu. A kdyby se mi povedlo vydržet ještě těch 13 vteřin do 3 minut, tak už by ty odměny byly úplně o něčem jiným. Dámy a pánové, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Proč já nemůžu mít to štěstí jako ostatní? O můj bože, 1 vteřina a byl bych na 3 minutách. A to vám říkám, to by se všech těchhle z těch pedráčů prostě... Hodně by se naštvali, to mi věřte. Což znamená, odměny pro mě jsou teda jaký z tohohle z toho? Tak OK? Já mám pocit, že jsem v minulém videu řekl, že je limit 500, nebo že jsem to řekl snad v první hře, ale já nevím, jaký je limit. Já to vlastně nevím. Každopádně, byl jsem odměněný 520 tokenama v dublu 1040 tokenů. Takže já jsem prostě na féra za jednu tuhle z tu hru Big Gameu dostal 10 Brawl Boxů. To prostě chceš. Dáme ještě 1-2 hry a pak už jdeme otevírat, protože jinak tohle z toho video bude zase na půl hodiny. Tentokrát už jsem takový štěstí neměl. Hra vyhodnotila, že už jsem si svý 3 minutky užil a že už nemám nárok hrát další hru jako velký brawler. Pro nás je teďka důležitý nepřehoupnout se přes ty 2 minuty. Jinak, no to by nebylo dobrý, to by fakt nebylo dobrý. Nita má zase guláše, chtěl jsem říct, Nita má prostě jenom medvěda. Já jsem přemýšlel, co to je za star power, nebo co tam ta Nita udělala, ale to si ji náš Jean si ji přitáhl. A udělal to úplně výborně, Rico od nás tam pak taky hodně pomohl tou super abilitkou, 58% života má. Pořád ta Nita a já vůbec nepomáhám našemu týmu, jakože fakt vůbec, já jsem úplně nepoužitelný teďka v téhle hře a nevím, čím to je. Změníme brawlera do příští hry. Určitě zkusíme někoho dalšího. Hej, mě to nebaví tyhle ty obíhačky, co děláš, ty blázne. Ona je rychlejší než já prostě, já ji netrefil. 42% života a mám pocit, že tady ty 2 minutky jsou skoro jistý, no. To jako fakt, to je mi úplně hrozně líto, ale. O můj bože, oni tady prostě všichni fajtějí s tím medvědem, že jo, a ne s Nitou, protože ona ještě jak je rychlá. To mám přesně za to, to je úplně jako když jsem hrál já teďka. To je úplně to stejný, časově to vychází taky tak. Za to, že se mi ta minulá hra povedla, teďka budu trpět. Můžete mi pomoct někdo s tím medvědem, oni tady čumějí, ty vole. Bych rád řekl něco jako tak, aspoň přes ty 2 minuty, ať se nepřehoupnem, no ale tak tady jako, počkat. Sandy konečně něco udělala. Ne Sandy, Jean, proč říkám Sandy? Ten medvěd rychlejší než já, co jsem měl dělat, o můj bože. Poco, výborně. Výborně, když už my jsme tak dobrý tým, to není možný, tohle jsem si nezasloužil ani. Výborný. Zase jsem to musel vyřešit já, jako vždycky, že jo, klasika. 2 a 3/4 minuty, to budou hodně špatný odměny, 320. Z minulý hry jsem těch čestek dostal 10, teďka sotva 7. Tahle hra je poslední, pak už jdu otvírat. Ježiš, já jsem chtěl změnit toho brawlera a do toho tady máme zase Nitu. Ne, já už to nedám psychicky. Motáme se tady všichni úplně jak... Mám teďka s tou chutí udělat to, co udělal Poco v minulý hře, ale nebudu to kazit týmu. Jenom kvůli týmu to neudělám, jinak kdybych to hrál sám, tak už dávno kempím a nechám se zabít. To je tak odporná hra, pane bože, ta Nita je tak odporná brawlerka v tomhle tom eventu. To je tak hnusný, já si vezmu příště taky. Ne. Nech mě bejt, medvěde, teď seš rychlejší než já, nech mě bejt. Já to zakempím takhle dál od mikrofonu, já se musím zaklonit, já se na tohle prostě musím soustředit, protože to je tak odporný. Super abilitku jsem stihnul, ona tady běhá posledních pár tisíc HP. 2%, 1%, už ji sundejte, už se jí zbavte, já už to nechci ani vidět, ten event. 1%, halo, já mám kill? Jakože moje tureta to zase vyhrála, nebo se tam špatně napsalo?
360. Už mi stejně došly token double, což je nejvyšší čas na to, abych se na to vykašlal. 55 čestek před náma a já jdu otvírat, protože tohle to bude jako vždycky na dlouho. Teďka už jsem zvědavý vlastně jenom na Star Powery, anebo na novýho brawlera nějakýho. Což jako nový brawler mě tady už může překvapit teďka jenom Sandy, anebo Crow. A jakože toho Crowa bych chtěl fakt brutálně moc. Tu Sandy ani tolik ne, ale toho Crowa, ježiš, to by byla mňamka. Těch brawlerů už mi tady moc nepadá, dámy a pánové, já už jsem fakt skoro vymaxený, takže jako moje možnosti se zužujou. Hezky, Star Power. Rolling Reload, to je Star Power na Daryla. Tahle Star Power je docela cool, protože v moment, kdy Daryl použije svoji superabilitku, tak má dvojnásobnou rychlost nabíjení jeho nábojů po dobu 5 vteřin. To je v pohodě, otvíráme dál. Je to nudný, je to nezajímavý, co se dneska děje. Poslední čestka, dámy a pánové, poslední Brawl Box. Coiny, Pam, Leon, nazdar a je pryč, takže ještě Big Box dáme. Taky nic zajímavého. Každopádně máme 1800 coinů, což znamená, že můžu upgradenout jednoho brawlera na max úplně. A nebo můžu upgradenout dva brawlery na osmičku, uděláme spíš tohle z toho. A nebo počkej, on je tady ještě Ems vlastně. On je tady ještě Ems, kterou máme na šestce, díky tomu, což je parádní. A to znamená, že mám 1343 coinů, což znamená, že mám na jednoho brawlera na max. A brawlera, kterýho dáme na max, to bude třeba Brock, dámy a pánové. Třeba Brock, ať si mi tam odemknou ty Star Powery. Další brawler u mě je na max, další brawler může získávat Star Powery. Už mi toho tady fakt moc nechybí, já teďka ještě za kamerou dohraju těch 47 tiketů, pozbírám čestky, případně natočím, jak to otvírám někde stranou a pokud by mi padlo něco zajímavého, tak se ještě ozvu. Bude mě to teda z dnešního videa všechno, pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně víte, co máte dělat, opakuju to úplně v každém videu, takže už se opakovat nemusím. Co vám ale řeknu je, abyste se rozhodně podívali na nový merch a nebo na můj Twitter a Instagram, protože to jsou úplně skvělé sociální sítě a rozhodně si zaslouží vaši pozornost. Bude mě to teda všechno, mějte se krásně. A ahoj.